Dobrý den, já se jmenuji Petr Ivanko a právě teď jsme v Jesenčanech, 4 km od Pardubic, 7 km od Chrudimi a právě tady, na tomhle místě, nabízím k prodeji rodinný dvoupatrový dům o dispozici 6KK se zahradou, terasou a garáží. Pojďte se na něj podívat. Hned při příjezdu si můžete všimnout samostatné vjezdové brány, která je včetně elektrického pohonu. Dům má tepelné čerpadlo a je energetické náročnosti typu A, to znamená mimořádně úsporná. Díky tomu jsou tady velice nízké náklady na bydlení, v přízemí je obývací pokoj se vstupem na terasu, kuchyň, koupelna s toaletou a ložnice, kterou můžete využít například jako pokoj pro hosty nebo kancelář. Slunečná zastřešená terasa je o velikosti 32 metrů čtverečních a budete ji využívat jak příjemnému posezení, tak i k odpočinku. Vaše děti určitě ocení houpačku, včetně průlesky a lanového žebříku. K uskladnění letního vybavení a dalších věcí slouží zahradní garáž s elektrickými vraty, která má i nízkou půdu a vlastní toaletu. Dále je zde vrtaná studna na užitkovou vodu, která se využívá na závlahu zahrady a je zde možnost ji použít i do toalety nebo do sprchy. V prvním patře se nachází 4 ložnice a další koupelna s toaletou. Z obce je velice dobrá dostupnost do přilehlých měst a pokud jste vášniví cyklisti, tak určitě využijte cyklostezku, která vede až do Pardubic. K téhle videoprohlídce jsem si pro vás připravil i virtuální 3D prohlídku, díky které si celou nemovitost můžete projít sami, z pohodlí a hlavně bezpečí vašeho domova. Takže pokud si myslíte, že tenhle dům je ten pravý, tak mi zavolejte a domluvíme se spolu na prohlídce. Mějte se moc hezky.